Girona je půvabné katalánské město plné historie, úzkých uliček a živé atmosféry. Kombinuje středověký charakter s moderním životem, nabízí skvělou gastronomii a množství památek na malém prostoru. Městské hradby patří k nejzachovalejším ve Španělsku a umožňují nádherné výhledy na celé město. Procházka po jejich ochozech ukazuje Gironu z perspektivy dávných obránců a propojuje antické základy se středověkými přestavbami. Jedná se o jednu z nejpříjemnějších vyhlídkových tras ve městě. Katedrála Panny Marie je dominantou Girony a jednou z nejpůsobivějších gotických staveb Katalánska. Vyniká jako nejširší gotický jednolodní chrám na světě a monumentálním schodištěm, které k ní vede. Barevné domy Cases de l'Onyar nad řekou jsou nejfotogeničtějším symbolem města. Jejich odrazy na vodní hladině tvoří nezaměnitelnou scenérii. Nejhezčí výhled nabízí slavný Eiffelův most, navržený ateliérem Gustava Eiffela. Girona je město, které zaujme svou atmosférou, krásnými vyhlídkami i historickým dědictvím. Ať už ji člověk poznává z hradeb, od řeky nebo z klidných uliček, vždy nabízí příjemný zážitek a šarm.